Teď je mají dneska svátek, to znamená dneska 1.6. si to nejenom děti, ale my všichni strašně užijeme. Prvně nás bude čekat výška, taková klidná, pohodová. Nebudou to žádné závody. Potom pro děti spousta zábavy. Pingpongový stůl, černice, skákací hrad, to se nám podaří zpravořit. Takže to bude tohle. A od 18.00, do 4 hodin, bude tady hrát kapela Páťáci a tento parket. Tak hoši, kterou etapu? To nejdelší, ne, doufám? Dvakrát tu nejdelší. Nejdelší, ne? Určitě. Dvakrát. Tam a zpátky dvakrát. Tak. To je zjistě bahno. Nebahno. Tam je to, tahle ta vačka. Bude vyrazit další skupinka, která pojede tu trasu zhruba 20 kilometrovou. To je úžasná trasa, která vede kamenickými lesy. Tady pojedeme doprava. Vyjedete jak draci. Ještě. Mali, proč nejedeš? No tak pojeď. A vypadá to. Závěr peletonu. Že nám přeje i počasí, že to je slavné město v budoucnu ráno, protože to už jenom krásný jarní o takovéčku počasí. Varohový koláčky, to musí být. Jaký se tam ještě parametry potřeba? Tam je tvaroh.
Hlavně tva roka musí být. Hlavně tva roka, ano. No, já jsem to v době napsala, ale jsou to šátečky. Čárky se píšou. Tak to tak trošku počkej, to ještě nám dám. Je to tady napsaný, musí se to vylepit. Aha, tak počkej, že ty zrychlí. Takový je laskominy teda. Míšo, můžu krát? A kde je porota jaká? To je kraj, to ne, ne. Hele, kde je porota? Všichni. Všichni? No, jo. Ochutnáte a co vám chutná, tam dáte čárku. Kam dám čárku? Tady takhle za toho. Jo, takhle. Jo, a můžu teda... Čistička? Tady je můžu čistička? No, ještě to není hotový. Jo, tak jdeme to... Počkej, jo. Musí jít na kose. Pěkná kombinace, pivo a cukrovičko. A k pivu se může cukroví taky. Tomu se může všechno. Tohle to je vynikající, tomu jsem dal čárku. Jo. Támhle taky, to je vynikající. A když se pěkně smějete, tak vás musím taky za to natočit tady. Tak, ještě tři. Tak se zaslouží, jestli se s tím pekli, určitě. To jsem zvědavá, jestli to sníte, holky. No je 17 kousků. No a kdo bude dělat čárky za ně? 16 dorky se přihlásil. Ty. 16 dorky. Takže 15, no. No namalovaná, viď? No, pěkný. No, ti teda, jste frajerky. Ještě ne, čeká frontu, viď? A je, tady se střílí jak na frontě. Pálu, tak. Těsně vedle. Můžu to natočit tady, ty vaše pochutiny? Dávny? Určitě, určitě, hej, to se vám dvakrát otevřilo, byste to měli. Jo, dobrý. Tohle tak pivu, a ne tam ty buchty. Už ho vezou, přátelé, kamarádi. Nepřeberné množství z cest. Ahoj. Ahoj. Řekni, že v Paříži, kde dnes Belgie, 23. měsíc po celé Evropě. Přátelé, kamarádi, máme tady raritu. Jednu dámu, která přijela z Belgie pěšky s tímhle úžasným vozíkem, v kterým vidím všechno na cesty, co je potřeba. Ano, ano. 23. měsíc. Chybí tam flaška rumu. 24. měsíc, jo? A 20 měsíců na cestách. A mě měla starost, aby přijela do Rynárce. Takže to vyšlo. Vyšlo to, je to. Please. Uhu. I don't understand. Ah, that's bad. Už to začíná. Belgie je tady v Rynárci. Vážení přátelé, těšili jsme se za váma, jsme tady, dobrou náladu, dobrý tanec, se všema se známe skoro. Chlapci z Rekatára, žerou svoje stáda, po mexické hranici. Jsem se silně přese, stromy padají v lese, před pistolí mířící. Každý má svou lásku, srdci nosí krásku, pistol nízko, hluboku. Jo, nemám strachu, všechno si to starý koráde. Když to slyší víc, je starý. Jo, jen se podle hlasu, až se úžasu, vležel tam na zemi skorý. Poté, ruky šudy a je pora, tak stále. Ruci šudy a Arizona má. Vyhlásili výsledky naší soutěže Peče celý Rynárec. Já děkuji Míše, že se toho ujmula, že to udělala, myslím, že to bylo výborný pro všechny. To bylo takové malé zpestření, jak to všechno dopadlo tady v Rynárci dneska při 18. ročníku otevírání Hovíkovy cyklotrasy. Na třetím místě
vyhrála Katka Truplová s počtem bodů 35 bodů. Takže Katka Truplová! A na druhém místě byly kynutý tvarohový koláčky od Andrejky Kozojerový s počtem 42 bodů. Takže Andrejka Kozojerová, to je ta mladá holčina tady, takže pojď. A Mikuláši, pojď s mámou, pojď. Pojď sem s mámou, taky pojď. Takže to je kolikáté místo? Druhé. Bezvadný. A na prvním místě se umístila Jitka Jarošová se svým karamelovým dezertem se 46 bodama. Takže vítáme vítězku prvního ročníku soutěže Peče celý rynárec. Takže drobejkový koláč vyhrál soutěž losování, takže já myslím, že to bylo dobrý, to znamená příští rok to může být taky a předpokládám, že by se mohlo zúčastnit ještě více pekařek, ale i pekařů, teď jsme v Rynárci. Cukrářů, ne? A cukrářů teda, samozřejmě, jako jo. Raz, dva, tři, jo? Nejmladší účastnici je Sofii. Je to nejmladší, jo? Kolik je jí? 7 týdnů je jí. 7 týdnů, to je dobrý. Tak ahoj Sofie, ahoj. Moje strach a tebe, a žiju.
vždycky.